Přeji hezký den, drazí přátelé, bojovníci, kamarádi a taktéž milí diváci. Úvodem bych chtěl poděkovat za řadu přínosných komentářů k minulému videu, co se týče vašich cenných zkušeností ohledně účinnosti různých přípravků pro zachování zdravých kloubů. Je to vždy taková jakási zpětná vazba a také i určitá inspirace a také díky jednomu pozornému z vás, co mi v komentáři pod jedním dřívějším videem doporučil úžasnou rostlinu, mohlo vzniknout toto video. Tímto velmi děkuji panu Petríkovi Blahusovi, který mi zaslal jeden velmi přínosný komentář s tipem na tuto výbornou rostlinu, která pochází z Jižní Ameriky a je léčiva. Pan Petrík Blahus doporučuje si o této rostlině něco přečíst. Informace je možné nalézt i na internetu a je úctyhodné od něj, že se podělil i o své cenné zkušenosti s pěstováním doma a jejím dlouhodobým užíváním, kdy nezná chřipku, nebyl nemocný už roky a nemá u něj šanci ani rýma. Je leden a právě mne došlo poštou několik těchto objednaných doporučených rostlin. Přišlo to zabalené v takovém malém plastovém květináči, tedy jako klasické sazenice. Nakoupil jsem květináče, dále misky na vodu a taktéž běžný zahradnický substrát a takto každou sazenici vyjmu a zasadím. Tato rostlina po čase vytváří vodorovné šlahouny i přes metr dlouhé, co si také ukážeme za chvíli, ze kterých se dělají různé tinktury, masti, odvary, žvíkají se a jedí i listy či části výhonku. Tato nenápadná rostlina léčí téměř vše a už zachránila život hodně lidem, i když si už ani lékaři nevěděli s onemocněním rady. Bylo o ní hodně napsáno. O zvláštních léčivých účincích svědčí fakt, že se jí začali zabývat i vědci v různých státech, například v USA, Kanadě a Rusku. Docela ji chápu, že některým farmaceutickým společnostem jakékoliv prezentace této rostliny může být i na škodu, neboť pokud by o této rostlině věděli všichni všechno a byli by všichni zdraví a nepotřebovali léky, tak by nejenže výrobci léku nevydělávali, ale i zkrachovali. Tato rostlina se jmenuje Calycea vonná, někdy nazývaná také zlatý vlas či domácí ženšen, a je považována za zázračnou rostlinu pro zdraví, pro svůj obsah biogenních a účinných látek. Co a jak dokáže léčit a různé návody či recepty a dávkování na jejich využití si můžete vyhledat, ať už od odstraňování bradavic či ochranu před virovou nákazou. Používá se dále například i při cukrovce, leukémii, rakovině, nemoci a bolesti kloubů, zánětu slinivky, prostaty, průdušek, astmatu, žlučových cest, žaludku, tenkého střeva, odstraňování vředů, nádorů, normalizuje kyselost trávicího systému a výrazně posiluje imunitu a řeší spoustu dalších zdravotních neduhů. Je možné při přesném dávkování používat i celoživotně v rámci prevence. Posiluje i chuť jídlu a dobrý spánek.
To pozoruji zejména v poslední době, jak mne jídlo více chutná. Dále normalizuje činnost srdce, zlepšuje prokrvení a upravuje odvod nadbytečných solí a podílí se na detoxikaci těla a taktéž i posiluje zrak. Šťáva z rostliny taktéž dobře hojí různé rány, popáleniny a kožní nemoci. Před použitím je dobré vždy se poradit i s lékařem, abychom předešli možnosti alergické reakce. Účinné látky v rostlině jsou velmi koncentrované, zvláště v hlavním stonku nebo výhoncích z kolenky, a je proto nutné dodržet přesné dávkování, na to bych chtěl důrazně upozornit. Dále při užívání přípravku nebo části této rostliny by se nemělo hladovat, tedy na dobu půstu, pokud děláte například jako já minimálně dvakrát ročně v trvání 14 dnů, když jsem bez jídla jen o vodě. Poslední 14-denní půst jsem skončil před 2 týdny, tedy těch 14 dnů jsem kalicí neužíval. Pro zájemce o preventivní zdravotní půsty nebo nácviky přežití bez stravy doporučuji video pod názvem Nácvik přežití 14 dní bez jídla, Shaolin Qigong, astrální cestování a jiné. Tedy důležitá informace: při hladovění kalicí v žádném případě nedoporučuji užívat. Tato rostlina miluje vláhu, teplo a nepřímé sluneční světlo. Pozor, nevystavujte ji přímému slunci, které by mohlo spálit listy, tedy doporučuji polostín. Rostlina dorůstá do výšky až 1 metru a v dospělosti pak z vertikálního stonku vyrůstají horizontální oddenky složené z kolenek, ukončené listy. Odřezáním a zakořeněním konce těchto výhonků z listy se může snadno rozmnožovat a taktéž se z těchto horizontálních, dlouhých, šlahounovitých výhonků s takovýmito kolenky, toto je stav po 6 měsících pěstování, zde jsou vidět typické dlouhé šlahouny i s těmi kolenky. Špičku rostliny jsem uřezal a dal do chladničky a po částech užíval preventivně. Rostlina se využívá pro léčení především nejčastěji, když vyroste na oddencích nejméně 9 kolenek a když se zbarví ty oddenky do hnědofialova, tak pak má již hodně účinných léčivých látek. Pro zvýšení účinnosti se ještě doporučuje dát v sáčku výhonky na 14 dní do chladničky o teplotě plus 2 až plus 4 stupňů Celsia. Listy se mohou používat již po 3 dnech uložení. V chladu se u oddělených částí rostliny tvoří biogenní stimulátory a tím se zvyšuje léčivý účinek. Nyní k vlastnímu rozmnožování, co si ukážeme za chvíli prakticky, jak se mi to po 6 měsících podařilo. Od horizontálního výhonku se odříznou listové růžice se 2 kolenky, které se dají do vody zakořenit na 2 až 3 týdny a pak se můžou vysadit do květináče se zahradnickým substrátem. Nejlepší čas na množení je březen, duben. Já jsem to uskutečnil v květnu. Doporučuji zalévat více v letním období, avšak v zimě, v období klidu, zalévat méně. Rostliny pěstují doma v květináčích a je možno je pěstovat přes léto i venku, ale nikdy ne na přímém slunci. Přeji vám, pokud se rozhodnete pro tuto velmi osvědčenou
a účinnou rostlinu, aby vám všem taktéž dobře rostla a ať informace opět poslouží ku prospěchu a ať si zachováte po dlouhá léta pevné zdraví a příště si povíme opět něco velmi zajímavého, co se mi osvědčilo. Budu taktéž rád, pokud se podělíte o své cenné zkušenosti s touto rostlinou nebo případnými recepty na její použití v komentářích, ať si zde najdou potřebné i ostatní. Tímto se s vámi loučím a ahoj někdy příště.